through the city backsides. I see the stars come out of the sky. Yeah, the bright and high. It's never been better. So matter, come alive. It's never been better. Takže další z modelů je model 406. Možná se nebudete divit, že nám bude chybět jedno video, ale nedělal jsem ho schválně, protože tahle ta motorka je v podstatě úplně stejná jako model 401. Ta cena je tam trošku někde jinde, tady tohle model je cena 24800 a je to hlavně kvůli tomu rámu, protože tenhle ten rám je dokonalá kopie originální výběr, který zavděčit těm fanšmekům, kteří by chtěli prostě opravdu mít kopii BBR, tak tady to je prostě dokonalý jakoby rám. Je to Dural a prostě Dural, jak víme, tak je prostě dělaný na výboru na výrobu a všechno. Takže nemělo se mě to tady tohle modelu udělat nějaký testování, protože ta motorka na pohled vyvá fungovala zase, takže rám Duralovej, motor 125, klasická pouštní stredničky, to tam škola 12, 14, tady prostě je to není to dodat. Tonight.